něco vám ukážu. Auto totálně na odpis. Nehoda ve výši 72 000 polských zlotých, něco přes 400 000 korun. To už snad ani nemůže dát nikdo dohromady. Jo, může. A ještě se to bude inzerovat s nájezdem o 100 000 km míň. To je fakt neskutečný. Pokud byste si i vy chtěli takto zkontrolovat vozidlo, využijte slevový kód Liberecká perla a získáte slevu 100 korun. Jo, ale ty porty tady jsou úplně zmatený. To je hrozný. No. Tohle je opravdu, jako tohle je oblast v Liberci. Tohle je čtvrť v Liberci, kde prostě lidi neblikají. Ty si prostě vynutíš tu přednost, vidíš, že jedu, stejně si to vynutíš. To je prostě, tohle je simply lovely. No, nemáš zač. Tak sa dívam, niekedy idem cez cestu.
vole. Však jsi měl někde ve 3, ne? To je... Dívej. Čo robíš? Prednosť správa, nie? Tak a to je pro dnešek vše. Příště bychom si mohli dát už nějaký speciál. Vy si v mezičase můžete připomenout minulý speciál a naladit se tak na příští video. Uvidíme, na jaký téma to zrovna bude.